Návštěvníci chorovského posvícení, které se konalo v sobotu 17. září, měli jedinečnou příležitost prohlédnout si zcela nový elektrobus, který jim zde představila společnost Ligneta společně s městem Chodov. Autobus, jenž k pohonu využívá pouze elektřinu, byl k vidění od 9 hodin u kulturního a společenského střediska, odkud vyrážel na pravidelné krátké výjížďky po městě. Jak uvedl ředitel Lignety Petr Šmíd, vůz je dlouhý 8,5 metru a na jedno nabití ujede 150 až 170 kilometrů. Dobít ho lze přes noc. V Karlovarském kraji jde zatím o jediný elektrobus, ale do budoucnosti se s touto dopravou počítá. Nastranou.